Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, ve kterém se poprvé projedeme, uděláme si takovou testovací jízdu na Duo TTS D88. Silná, výkonná mašina za 30 000 korun. Pojďme na to! Úplně na začátek mám pro vás dvě zprávy. Za prvé ta dobrá, Číňanka mi hnedka po vypuštění unboxingu napsala, proč jsi neřekl o kupon? A já nevím. A ona, tady ho máš. Říkám, tak jo. Ten kupon není žádný velký terno, je asi na nějakých 29 tisíc, jakože 29 tisíc finální černá, 29 tisíc něco. Nezapomeňte v košíku, když platíte přes PayPal, což musíte, nemusíte dát pojištění dopravy, máte ho v rámci vlastně PayPalu, PayPal vás kryje, kdyby vám to nepřišlo. Tak, tahle koloběžka je typický Číňan. Nabídne vám hromadu věcí za parádní cenu a je vlastně trošičku takovým, jak to říct, velkým překvapením. Čínské elektrokoloběžky LOTE TI30 AS19, což jsou parametrové stejné stroje jako toto, nedávno dost zdražily na cenu kolem 35 tisíc, což je pořád docela dobrá nabídka, ale tohle má teda stejný parametry, jenom za menší cenu. Ale je tady pár věcí, které jsou lepší. Pojďme na to posuně. Za prvé, neříkám ty lepší věci, pojďme si to říct postoj. Máme tady dva motory s maximálním výkonem udávaným nějakých 5600 W. Realita je taková, že vevnitř jsou 45 ampérové kontrolery napájeny 60V systémem, takže čistě matematicky maximální výkon je potom 5400 W. Výrobce udává 5600 až 6000, to je úplně jedno. Maximální deklarovaná rychlost je 85 za hodinu, já jsem teď zkusil a přiblížil jsem se krásně k 70, naprosto bez problému. S tím, že baterie má 38,4 Ah, je samozřejmě složená ze čínských článků a deklarovaný dojezd je 100 km, což je samozřejmě možné, že 25 za hodinu, 75 km po rovině. Jo, věřím tomu, že těch 100 km se dá dosáhnout, ta baterka je vážně velká. Co k tomu máme? Je to konstrukčně klasická Bojeda či LOTE TI30, ale od TI30 se liší ve dvou věcech. Za prvé, která je pro mě osobně velmi pozitivní, je to, že to nemá ty ostré kontrolery. Kdybyste zmáčkli plyn a ta koloběžka by vás zabila. Já jsem jednou tlačil, než jsem si utáhnul řídítka, tlačil jsem takhle TI30 ze sklepa, zavadil jsem si za plyn a doteďka mám tady takhle na noze jizvu od toho, jak jsem si totálně zbrousil kůži. Tahle koloběžka, když čuknete do plynu, mám trojku, všechno na max, poskočí, ale vidíte, že jako nemá nutkání proletět tu garáži a rozmrdat tam úplně všechno úplně na káry. To naštěstí nedělá. Druhou věcí, ve které se liší oproti TI30, z mých dojmů zatím, co mám úplně čerstvé dojmy, je pružení, které je tady o něco tvrdší. Tahle koloběžka mě překvapila tím, jak je slušně vyrobena, třeba ten přední mechanismus nemá prostě jako žádnou vůli, je to velmi pevné. Samozřejmě jsou tady věci, které budou vždycky vydávat zvuky, jako třeba tato hrozná světla a td. No a dneska já jsem tu koloběžku schválně nenabil. V poslední době se snažím testovací kopec výjet s nabitou koloběžkou. Já jsem ji nenabil, přišla, jak jste viděli, teď mám 60,8, tady mi 7 V a mě zajímá, jestli ta koloběžka vypne. Mám tady s sebou i nabíječku, že když tak někoho poprosil, si můžu nakopnout. No, tak vyrážíme. Buďme k sobě upřímní. Už na první pohled je jasný, že tahle koloběžka je prostě další čínský Lego či Merkur. Je to tak, ale mně se tady ten design jako docela líbí. Protože na rozdíl od třeba té ES19, která je parametrově podobná, ale má menší kola, tak nevypadá, že to je složený z milionů dílů. A mám z toho tak nějak asi trošičku lepší pocit. A jak už jsem zopakoval, je to asi jediná vysoká koloběžka na trhu, na které se mi jako dobře jezdí. Nevím, čím to je, protože já se třeba na Wolfkingovi necítím úplně jako tolik komfortně, jakože jak jsem vysoko, ale to je jenom můj osobní dojem a tady je to v pohodě. Brzdy, Dicelandy. Jinak zkoumal jsem P-settings a nepřišel jsem na to, co znamená. Přepnul jsem tam něco z trojky na pětku, možná se trošku zvýšila akcelerace, která je stále velmi jemná. A teď jsem chtěl něco říct a zapomněl jsem na to. Je taková vtipná věc, jo. Já jsem na to šlápnul a teď takový úplně praskavý zvuk se ozval. Říkám, co to je? Tak znova a praskavý zvuk. A teď to možná bylo slyšet. Když se totiž tady je bublina a tím, jak na to šlápnu, tak se to přilepí, pak se to zase odlepí a ono to tak jako mlaskne. Je takový mlaskavý zvuk. Teď jsem to jako odlepil a tu bublinu jsem vytlačil. Tak, pojďme na test komfortu. Vidíte se, jak se můžu krásně rozjet. Mám trojku. Dobrý, to je zapnutý, dual zapnutý. Krásně na trojku, na plný nastavení, asi, nevím, P-settings, jako prostě jsem nebyl schopný vyšpekulovat. Ale tady ten komfort hodně zachraňují 11 kola. Na řídítkách mi cinká dole brašnička, ve které mám teda nabíječku.
ta schrastí tam vlastně ty zipy. A vy můžete vidět, že ty ruce se mi jako docela třesou. Ano, tady ten komfort hodně zachraňují ty jedenáctky. Protože to pružení je fakticky jako tuší. Skoro abych až řekl jako nepatřičně tuhý. A teď elektrická brzda mi pomáhá. Je ti slyšet zezadu motor, jak zahučel. Ale to pružení je vážně takový, jakože něco trefím, OK, tak jako v pohodě, ale že by to bylo nějaký velký jako čoromoro. Podívejte se, jo, jedu na stroji, který má výkon obrovský a pány to vůbec nezajímalo, protože jedu slušně. Tak, není problém vystřelit, přední kolo mi zahvízdalo. Máme tady elektrickou brzdu, která tak nějak jako asi něco jako dělá, ale vyloženě zase musím se na ní jako počkat. Asi jsem s tím jako v pohodě, řekněme, ale to je podle mě všechno o nastavení. Ta elektrická brzda tady očividně je, jen ji nemám jako zapnutou na max. Jenom pro info, v tuhle chvíli já mám řídítka na střední polohu. Máme tedy ve výšce nějakých 130 cm od země, jestli to pamatuju dobře z toho popisku. Za mě osobně to takhle jako vyhovuje. Dodáváme to takový trošičku sportovnější pocit z jízdy. Dají se dát o nějakých ještě 10 cm výš. Já mám asi zapnutý tempomat, tak na to koukám. Já mám zapnutý tempomat, tak to je dobrý. Ale mě to takhle vyhovuje, já už jsem takhle měl i na TI30, když jsem měl daná zkrátka o něco malinko níže. O malinku rozjet, abych tady nehrabal jak nějaká trubka. Dolů, nahoru. Tak, pojďme si popovídat něco o té konstrukci, jak se mi na té koloběžce stojí. A všeho všudy je to vlastně úplně stejné jako na TI30. Řídítka jsou tedy užší, než mají některé konkurenční koloběžky. Na druhou stranu, ono dneska ne všichni výrobci dávají nějak jako široká řídítka, takže asi pohoda. Jo, teď to si mi zase zapnu tempomat. Ten tempomat musím vypnout, musím sakra zjistit, kde se to vypíná. Řídka jsou užší, gripy na řídítkách jsou samozřejmě strašné. Je to ta tvrdá čínská guma, která nikdy nebude pohodlná, nikdy nebude na držení příjemná, ale je to věc, kterou si zkrátka jednoduše velice snadno vyměním. Prostě tu koloběžku si rozbalím, hupsnu na ní a zajedu do prvního cyklošupu, kde to prostě pořeším za pár korun. Myslel jsem si, že tamhle rovně projedu, ale vzhledem k tomu, že tam demolují most, tak se mi to vlastně asi jako reálně úplně nepovede. Tak. Tady použiju blinker. Já jsem vlastně na hlavní, já tady nemusím brzdit. Tak, teď mi to pružení vykreje ty nejhorší věci. Tak, dále. Deck je tady v tomhle případě samozřejmě především široký. On není zas tak moc dlouhý. Ona, tahle koloběžka, je překvapivě dosti kompaktní. Tam si blinker, ne, že by to někoho vůbec jako zajímalo, jestli dávám blinker. Ona je poměrně dosti kompaktní, což je jedna velká výhoda těch čínských strojů, že oni ty koloběžky nedělají jako kdo ví, jak obrovitánský, což může být fajn potom pro někoho, kdo chce ten stroj třeba převážet v autě či skladovat doma. Musím říct, že je pro mě trošičku nezvyk, jak je ten plyn vyloženě, až by se dalo říct jako letargický, jo? Začíná mít podezření naprosto reálně, a mu se bourá moc, že tahle koloběžka má kontrolery z Bojedy. Protože má s ní společnou jednu věc, jo. Držou mi řídítka, to je potřeba namazat. Má to s Bojedou společnou jednu věc a to je to, že když pustím plyn, tak ještě tak jako vteřinku ta koloběžka furt jako táhne. Vážně, to jsem si teda pomohl tady, ty vole. Dobře. Se tady odrazím. Jako za starých časů. Tak, dobrý, můžeme pokračovat. Nejezdím moc na silných mašinách, co mají i silný přední motor, tak je to takový nezvyk, jak to prostě občas to kolo hrábne. Jinak opěrka na nohu by za mě osobně mohla mít trošičku větší úhel. Zkusíme si maximálku a jestli se vypne. 61, 54 voltů, 70. 54 voltů, 77, 81. A co je pozitivní oproti té i 30, kromě toho, že to má jemnější kontrolery, je to, že řídítka jsou tady dost utažená. Já nevím, jestli to je jako vyloženě
věcí kusu, mám pocit, že asi jo, jak se Číňan vyspí, tak to zmontuje, ale ta řídítka jsou tady dost tuhá, takže ani při té 81 za hodinu jsem neměl nějaký jako náznak prostě v oblinku, jsem zase zapnul tempomat. To je, jo, a teď prostě jdu 24, můžu ta řídítka držet jednou rukou, nedělejte to, je to nebezpečný, ale jako dá se to, jo, a prostě jedu. A přidáme a zkusíme si to ještě jednou. Tak pojď. 64, 68, 57 voltů, 54 voltů, 75, 78, 81, 83. Já nevím, jestli mi tam bliklo 85 nebo ne. A upřímně řečeno ani nevím, jestli ta koloběžka jako nějak intenzivně kecá. Fakt je ale takovej, že ta koloběžka přišla s tím, že má napsáno, že jede 85 km za hodinu. V tuhle chvíli máme napětí 59,8, takže řekněme polovinu baterie. A ta koloběžka jela podle displeje 83 km za hodinu. Takže minimálně z tohohle nám vychází, že výrobce tady tu maximálku jako nepřeháněl s ní. Jo? To mě trošičku děsí, že to je jako... Dobrý. Jo, že třeba na TI30 myslím výrobce deklaruje snad jako 100 km za hodinu nebo 95. To je blbost, že? Na to se to nerozjede, má to 60V systém. Ale tady očividně minimálně podle displeje není problém jet přes těch 80 za hodinu. A ta koloběžka, co mě hodně překvapuje, je při té rychlosti fakt stabilní. Fakt jako stabilní. Je spousta koloběžek, které už prostě třeba na 70 vyloženě to člověk jako cítí, že hele, jako jedu, ale chybí málo a zabiju se. Tady ne, tady ta koloběžka to fakt jako drží dobře. Otočím se. Tak a pomalinku to rozjedeme hezky zpátky. 54,5 V, 54,4. Víte, co je zajímavý? Já nevím, jo? Jenom spekuluju. Třeba v set desítka, ve chvíli, kdy má vybitou baterii, tak její kontroler začne omezovat výkon, aby prostě to napětí nekleslo pod určitou hodnotu. Tady během té akcelerace to napětí neklesne pod 54 V. Aha, tempomat, znova. 55, 54,4. Ne, prostě to nejde pod 54,4 V. A teď je otázka. Kdo to dělá? Nebo jak to ta koloběžka sakra dělá? Vždyť by to napětí mělo klesat přece ještě víc. Ty kontrolery z ní berou jako 90 amperů, což je obrovský proud. Což je samozřejmě obrovský proud. Mám pocit, že ty babče na mě něco křičely. Asi halo, ale já jsem neměl potřebu si dneska zatelefonovat. Takže jsem se jim úplně nevěnoval. A tak si říkám, jako fajn. Je možný, že v tom je nějaký kontroler, který to fakt jako umí, který to fakt jako ohlídá, ale je to pouhá spekulace. Každopádně tady bych si asi dovolil tvrdit to, že tahle koloběžka, očividně respektive baterie, vypínat nebude. Je možný, že ve chvíli, kdy budu mít už 54, hele, tady jsem rozsvítil tempomat, ikonka. Je možný, že ve chvíli, kdy budu mít vyloženě těch 54 V fakt jako reálný stav, zatíží mi, tak to napětí spadne, pak se třeba jakože může vypnout. Ale teď jakože, to mi je v pohodě, ne? To mě fakticky jako hodně potěšilo. Musím vytáhnout jednu myšlenku. Někdo napsal do komentářů, že tu koloběžku si pořídil a že plyn byl cukavej, baterie vypínala a ještě něco tam psal. A já tady mám stroj, který je úplně jiný. A tím pádem se dostáváme k té věci, že kupovat si elektrokoloběžku takovou, že čistě čínskou, z čínského župu, čínská značka, bez nějakých jako větších ambicí, jo? Tím pádem Laote je Duo TTS, Halo King a tady ty věci, tady ty Mercury čínský, tak je samozřejmě nejen riziko v tom, že vám může přijít produkt nějaký vadný, poškrábaný a podobně, ale i riziko v tom, že oni během té výroby ten produkt změní. Víme moc dobře, že ES19 loutka, asi i TI30, měla zprvu ty plynulé kontrolery a pak přešly na ty kopavé. Jo, tady někdo mi psal, že měl kopavý kontrolery, ale já mám plynulý. Někdo psal, že baterka vypíná, mě baterka nevypla. Krásně do kopce zrychluju, naprosto bez problémů, přibrzdím si a dáme plný plyn. Úplně v pohodě. Tady můžu zkusit ještě schválit do toho kopce, jako ten nemá úplně dobrý povrch, ale chci zkusit zatížit tu baterku. Akorát vůbec nevidím na displeji to napětí, takže smůla.
Brum, brum, brum. Fuch, mě to baví na tom jezdit. Já nevím, T30 má za mě u sobě prostě takový jako zábavný podvozek. A nevím, proč to udělali. Ta koloběžka je prostě vysoká jak debil, úplně zbytečně. V tomhle případě docela, je docela jako tvrdá. Ono, když jako si na tom hupsnu, tak to propruží. Ale prostě to nemí takový ty drobní nerovnosti, jo? Takový to, prostě trefíte kanál, tak vás to jako vykryje, ale neumí se jako pohupovat na těch nerovnostech, jo? Tady to je, zkusím trefit kanál. Bum, to pružení mě jako ochránilo, řekněme, ne úplně zachránilo. Ne, on mě zachránil, ne ochránil, tak, jo? Zachránil mě od rozbitý huby. Ale že bych o něm nevěděl, to si říct nená. Teď on taky, propružíme, že jo, v pohodě. Tak jdem rekuperovat. Tady schválně vezmu tu hranu. Drc, pružení to tak jako, řekněme, ze 70% vzalo. Všechno super. Ale není prostě houpací, to asi tady třicka nikde nebude. A tady zase je zajímavý, že tady ten stroj má přední pružení měkčí nežli zadní. Ale tady zase otázka, to může být zase kusem, že jo. Tady na tom to nejhorší, že to všechno může být prostě kusem. Tak, pojďme se podívat na náš testovací kopec. Nakolik to tady vlastně D88 vytáhne. Tak, pojedu tady nějakých těch 16, 15. A z těch 16, 15 mám pocit, že displej trošičku kecá. Hezky zabrala, moc hezky. 46, měrnej bod, 50, 51. Zkusím ještě hodinky, hodinky už jsou pryč. Takže GPSka tady jako to úplně to nezvládla. Tak. D88. Vezmu nejdřív tu negativní, co se mi na té koloběžce vyloženě jako nelíbí. Jo, a to konstrukci známe. Za prvé mě samozřejmě šíleně štve. Řídítka se povolují a vržou. Jo, něco... Je to slyšet? Doufám, že je. Dobře, to je věc, kterou promažu a asi to tím jako vyřeším. A tady vlastně vidíte tu celou čínskou konstrukci. Je tady spoustu míst, která mohou vrzat, která jsou spoj. Ta přední světla jsou něco strašného, hnusného. Svítí to reálně nějaký úzký kužel někam většinou jako s proměnutím do prdele, ne tam, kam potřebujete. Jediné, co to dělá, je, že to vypadá jako docela dost cool, protože to vypadá jako, když máte vytuzenýho bramboráka, že jo. To je věc, co mě štve. Co mě taky štve, je to, že z výroby je ta elektrická brzda taková neúplně intenzivní, abych se dokázal představit lepší, ale to je asi jenom o tom, jak si to potom přenastavím. Co mě samozřejmě tak konstrukčně na té koloběžce štve, je ta opěrka na nohu, která vyloženě svádí k tomu, že šlapete na ty blinkry a věřím tomu, že pokud na to nebudete myslet, tak je časem ušlapete. Co bych si taky dokázal představit, jsou širší řídítka a k tomu všemu bych si dokázal představit i to, že to bude mít měkčí odpružení. No, a to je všechno. Když se na to podíváme z druhé strany, tak máme koloběžku za 30 000 korun, což je velmi dobrá cena. Máme koloběžku, která je schopná očividně asi jet dost rychle, ale já schválně pro zajímavost si tady ukončím cvičení na hodinkách. Ono to umí zaznamenávat rychlost. Tak jestli nám to ukáže v telefonu. Já nevím, jestli už to umí jako ukazovat maximálku. Jízda venku. Zkusíme další informace. Maximálku mi to ukazuje, že jsem jel 69 km za hodinu. Takže jako očividně nám to asi kecá, ten displej. Nebo samozřejmě to může být daný taky tím, že ty hodinky, tím, že to GPS má samozřejmě zpomalení, tak se tam jakoby nedostali. Jo, že už jsem jako vlastně brzdil, nevím. Ale reálně teda ta koloběžka je schopná jet 70 km za hodinu v polovině stavu nabití. Je silná, má dost velkou baterku, která vlastně na to, jak jsem tady prasil, tak mi ubil 1 volt. Jo, vyjížděl jsem, měl jsem 60,6, 59. Neubil jsem asi moc kilometrů, ujel jsem od zapnutí 6,5 km, což je jako prd, ale 6,5 km a 1 volt. I kdybychom měli rozsah jenom 10 voltů, což máme větší, tak je to dojezd 65 km tím dnešním stylem jízdy. Je to úplně hloupá matematika, ale jako dobrý, ne? Musím se přiznat, že jsem, když jsem četl ty komentáře pod tím videem, tak jsem k té koloběžce začal být jako velmi skeptický a říkal jsem si, a sakra, to bude další krám. Ale buď to jsem měl štěstí na kus, nebo si Číňani vážně trošičku snaží a dělají to pořádně a furt nevypla. Já pravděpodobně asi strčím Huga do kanceláře. Jako mě fakt fascinuje ten jemný rozjezd, jo? Jako hele, na trojku prostě. Máš to naplná a nic se nestane, ona jako jo, popojede. Pak asi jako, co je trošičku nepříjemný, ale myslím si, že se na to dá zvyknout, je to, jak vlastně to má to prodlení.
A prodlení při akceleraci asi tolik jako nevadí, vyloženě se člověk asi nedostane do super blbých situací, aby ho to nějakým způsobem ohrozilo, ale trošičku nepříjemný může být to prodlení při vlastně puštění plynu, že ta koloběžka zkrátka ještě vteřinu akceleruje. To tak zkrátka jednoduše je. Tak tady jsem zvědavý, jestli zkusíme něco narekuperovat. Tak já zastavím, jenom takový prostě hloupej test jako rekuperace. Dám tomu chviličku 59,2. 59,2, 59,3, tak ještě chvilku počkám, až se rozjede, už tam nic nepřibylo, mačkám brzdy, 59,6 mi tam vyskočilo a koloběžka rekuperuje z kopečka a nabíjíme baterky. Je i slyšet, jak motor vlastně hučí. Je zajímavý, že mi asi nefunguje spínač v zadní brzdě, koukám, protože mi zadní brzda mi nesepne rekuperaci. Pustím přední brzdu a koloběžka se začne rozjíždět. Ale teď zase jo. I kdyby ten, víte čím to bude? To je tím, jak já mám přenastavenou tu páčku, ty zadní brzdy, aby brzdila dřív, tak oni začnou vlastně se dřív dotýkat jakoby destičky, než u té přední. Což je vlastně zajímavý způsob, jak si jednou páčkou vládat elektrickou brzdu a druhou vložení brzdu. A malinko si to rekuperuju dolů, možná bych to mohl malinko rozjet, protože mě to úplně nebaví, že jo. Takže ona elektrická brzda očivně funguje, já jsem si trošičku rozhašil tím nastavením páček. Tak, sjíždíme dolů, teď už to vyloženě zaflekuju a podíváme se na stav baterky. Až nám to malinko, kolik tam bylo, 59,3, 59,5 mám teď. Takže jako narekuperoval jsem jenom trošičku, ale na velmi krátkém úseku, ne? Co říkáte? Plnej. Hele, 54,0 tam bylo dokonce. Tak konečně ta koloběžka ukázala i něco nižšího než 54. Tak ji schválně zkusíme dát ještě trošičku napít, aby jsme viděli, jestli třeba náhodou vypne. Já bych hrozně rád byl, aby jako vypla, abych vám taky mohl jednou ve videu ukázat, jak to jako vypadá, když se to jako stane. Na druhou stranu samozřejmě nechci, aby vypla, protože mě ta koloběžka začala nějakým způsobem jako divným bavit. To je na tom to nejděsivější, když jako něco nechci a ono se mi to začne líbit. Tak, tady to vezmeme hezky přes most. Tady je 30, takže pojedeme hezky podle zákona. Je to zajímavý pocit tady takhle jezdit. Ten říkal, že je škoda, že ten velký most neodpálí. Prostě jako jeden obrovský výbuch, to byla strašná paráda se na to dívat. Tak. Přední brzdu s rekuperací a tady využijeme takový areál. To zkusíme trošičku do kopce odpálit. 54 V, ale prostě už se nevypne. Ale očividně to nebude asi tak, že by ten kontroler měl nějakou jako hranici 54,4. Ale prostě to nějak jako rozumně asi řídí, no. Tak přátelé, Duo TTS D88. Je nutný si uvědomit, že pokud se pro ní rozhodnete, tak samozřejmě tím nákupem podstupujete určité drobné riziko, jo, jakože baterka prostě nebude v pohodě, něco jiného nebude v pohodě. Chci vám to zdůraznit, že když se tuhle koloběžku člověk kupuje, tak je takový prostě dodělej doma. Ale začínám si všímat toho, že Číňani se asi začali i trošičku snažit a značka Duo TTS nechce vyloženě prodávat jenom krámy pro to, aby je prodávala, ale i trošičku věci kvalitní. A ta diskotéka na tom deku, ano, ve dne je překvapivě vidět, ale mě osobně to vůbec nesere. Co vás? Hoďte mi to do komentáře. I názor tady na tu koloběžku, mějte se moc krásně a zase příště. Čau!